Nazdar, Žanet. Čau, to jsem ráda, že tě tam mám. Hele, poslouchej, tak týhle tý vládě konečně došlo, že si vůbec nejsme rovný. No já přece si nebudu rovna tamhle. No ne, no jasně, nejsme si rovný, já nikdy jsme si rovný nebyli. Takže budou dělat, no, zdravotnictví pro chudý a pro bohatý. Jedno pro ně a to druhý pro nás, no jasně. Já jsem přece necinkala klíčema, abych tady seděla v čekárně vedle nějaký prodavačky z penáče. No, no to teda určitě ne. A ta, nedávno tam chlap říkal, vy jste nějaká noble paninko v tom vašem norkovým kožichu. No samozřejmě, byť makám od rána do večera. Hele, a tenhle ten Voskovec a Verich a budeme všichni všechno mít dohromady. Houby! Žádný všechno všichni dohromady, nejsme si rovní a vůbec ne. Já jsem z toho celá na nervy. Nedávno jsem seděla vedle takového chlapa s prostatou, byl sprostý jako dlaždič, nerva, no a syfilitik nějakej. A ty tam vedle něho sedíš, on na tebe chrchlá. To je strašný, opravdu tato péče je hrozná. Oni jsou chudí, no tak se měli asi líp učit, ne? Když nemám peníze, tak se jdu, tak se asi něčím naučím, ne? Jdu do toho, ne? Jdu do toho. No do toho jdu. No do tý, no, do tý, že jo, Karlovy univerzity. No jasně. A já se jich ptám, víte vy vůbec, kdo já jsem? A oni ne, oni nevědí. Oni nevědí. Oni vůbec, jim to je úplně jedno. Samá škola života, fakt, že jo. Já bych to potřebovala, aby to bylo takhle, hele, jako to bylo tenkrát, rozumíš? Někdo rozhodoval, doleva, doprava, no tak doleva půjdou tamhle ty bohatý a doprava ať jdou chudý. Nebo ať jim prostě povolej tu eutanázii, ať jim to povolej. Vždyť já jsem z toho celá na nervy, opravdu jo. No chápeš to? Já šlapu od rána do večera, dělám přes časy a potom tamhle někde se mám vysedávat s nějakýma oklizečkama. My bohatý přece máme taky city, ne? Taky prostě, no, teď to říkám, 30 let po revoluci a tady jsou takhle, že se s náma chovají jako k tomu plepsu, úplně na stejno. Sama Al-Kaida v těch bohnicích. No jasně, no ty alkoholičky, teď se to všechno léčí na alkoholismus. To je strašný. Opravdu jo. No ne, no teď to říkám, ale víš co, já bych potřebovala teďka na ten obličej udělat ksicht. Trošičku to spravit, no, trošičku to hodit nahoru. Ale nechce se mi tam teda vůbec, opravdu ne. Tam chodí lidi opravdu strašlivý. Když se člověk koukne do té čekárny, co tam sedí za lidi, tak se ti normálně chce zvracet z toho, když se to nemeje. Přijdeš do ordinace, do čekárny, ne? A tam to smrdí jak někde v kravíně. Opravdu jo, my bohatí to teda máme, opravdu to máme těžký. To naše srdce, já bych se rozdala, Žanet, fakt jo. Ale abych si byla rovná tamhle s nějakou, no to tak, to teda ne. Hele, Žanet, jo, končíme, já vím, musíš taky, máš kunčaft, no fajn. Výborně, dobře, tak zítra. Jo, zítra, sejdeme se na Kožním. Tak jo, čau, kočando, čau.